Čau! Já jsem Čert. Já jsem Ríša. Vlastně ne, znémská raketa. A vítejte u dalšího dílu Gear and Beer se ostrovu Elba. Máme dneska s sebou pivo Birra Moretti Toskánský Ale. Je to nejdražší pivo, které můžete sehnat v místní sámošce. A víte proč? Protože dnes tu máme novinku od značky Cannondale, Cannondale Habit SE. Cannondale Habit je 120 mm trail bike se 130 mm vidlicí. Novou Lefty 2.0 s větším offsetem, tlumič Monarch nebo ne. Shock. Rám je přední trojúhelník karbonový, zadní stavba je hliníková. A pohon je kompletně v režii SRAMu. 1x11. Zajímavým detailem jsou kliky Cannondale. Brzdy, brzdí guide, také od SRAMu, a jsou to Guide Air, sice základní varianta, ale i tak poměrně dostačující výkon. Řídítka jsou již poměrně široká od Cannondale, myslím, že je to nějakých 78 cm, takže slušná rodla. A pro dokonalý komfort, maximálně stylové a relativně nepohodlné sedlo Fabric, které se hýbe na teleskopické sedlovce Kindshock Lev se 125 mm a vnitřním vedením v rámu. Málo se je tak hladké jako chod sedlovky Kindshock Lev. Cenovka kola Cannondale Habit SE je stanovena 119 999 Kč. Opravdu baťovská cena. A to, co za tuhle cenu dostanete, jak se na tom jezdí, vám přineseme v dalších článcích. Těšte se.